to ne, ne, já nevím. Jo, jo, už vím, ne, ne, ne. Jo, jo, už no tak, no, mě napadlo, že to dát na tyč C a pak D. Na jakou tyč? Železnou? Třeba. Třeba železnou a pak... A bude paliva, já se bojím. Bude třeba studená. No a... Ale potom mi potom umrznou na to co? A potom budu mít... A potom budu mít omrzlinu. A co byste mi panem Honzo k tomu řekl? No tak já mu měl na to teď já, potom ve a potom jí a tam no a pak by jako udělala tohle a potom jsme... Tak co nám říkáte na to? Takže ráno jsem vstál, potom jsem otevřel okno a tam jsem potkal svýho papouška. Potom jsem se koukal do umyvadla, potkal jsem toho svýho křečka. Chtěl jsem se umýt. Je, ale tam... Pane, já jsem tady. Ano? Ty ten dement, který měl, neuměl hrát basketbal, ta holka, která ho kopla do rozkroku, to seš ty? Počkej, až ještě ten zub vytrhni. Tak, vlastně. Takže ta zeď musí být 2 metry vysoká a na... Tady nesmíte mít čipsy. Tam mě zbudili ráno, jsem se nemohla ani nasnídat. Tak vidíte, jsem se nemohla ani nasnídat, takže tady mám čipsy. Jsem ani nestihla si je vzít skoro. A ještě k tomu malý balení. No tak mám mě ještě větší, ale to nevadí, ne? 4 tyčky, jedna tady a jedna tady. To je blbost.